A nyní se pojďme podívat na izolaci, tentokrát už matek podzimní, která nám slouží už tentokrát zejména a jedinečně k tomu, aby jsme během toho podzimního ošetření, toho doléčení, protože léčba varoázy začíná opravdu daleko dříve většinou. Kdyby ta situace zdravotní byla trošičku lepší, tak by opravdu se mohlo třeba, a dříve to tak bylo, že se celý rok nic nedělalo a začalo se fumigovat až na podzim a stačilo to. A bylo to tak 10 let a 10 let to stačilo. Ale on se ten varoa Jacobsony Oudemans změnil na varoa destruktor, změnilo se nám to zvířátko se nám začalo množit jak blechy v uvozovkách, takže se změnil ten jeho růstový koeficient, který se říkal, že z jednoho vyzimovaného roztoče bude jich 10. Dneska se mluví běžně o 1:100 a i o 1:200, 1:300 za ten celý rok. Včelařský ještě se nám prodloužili ty produkční období, zkrátili se nám zimy. Bylo spousta let, kdy následovaly katastrofy po teplých podzimech, protože v těch teplých podzimech ta včelstva plodovala. A kdyby opravdu jsem v těch letech znal tady to podzimní klíckování, určitě bych tehdy o nějakou tu stovečku včelstev nepřišel, což bylo tehdy v tom roce 2006-2007 pro mě tedy naposledy určitá katastrofa, protože od té doby jsem se zařekl, že to budu dělat zkrátka trošičku jinak. A šel jsem a dneska už vím, že 6., 7. rokem klíckuji, už si nespomenu na ty roky zpátky na podzim. A když to povím, tak jsem začínal, měl jsem napsaný většinou datum 1. října. Jo? 1. října na těch 21 dní 21. Nicméně pro mě, já nezaklickuji 500, 600, 700 matek za jeden týden, přece jenom to trvá, den je krátký, kratší, najednou vám 3-4 dny prší, je mlhavo a tak dál, dostanete se na polovinu října, pak skončíte někdy na polovině prosince, a už zase to ošetřování jednoduchou fumigací v půlce listopadu, pardon, není košér a není tak účinné. Proto jsem začal ten termín posouvat. Dneska začínám, dneska, v loňském roce a v letošním roce budu začínat klíckování podzimní řádově kolem 10. září. Začíná se u včelstev, která jsou ve vyšších polohách, začíná se u kmenových včelstev a končí se u oddělků. Takže tak, aby do toho 30. září u mne bylo zaklíckováno. Pro to klíckování se opravdu dá, to jste viděli na těch YouTube videích, jich spousta, se dá použít několik těch klícek. Takže první klíckou byla tahle klícka, se kterou mě seznámil Vítek Marada. Jeho zdravím, jo, nejsem ten včelař s tou bakfaskou, který klíckuje kvůli tomu, že má více varoázy, nebo dělám zimní izolace kvůli více varoáze, tak to opravdu je opravdu velký omyl. Ba naopak Vítkovi děkuji za to, že on jako vzorný včelař a chovatel kraňky mne naučil to klíckování, otevřel mi oči, protože oni to dělají opravdu v Rakousku velice dobře a mají s tím spoustu znalostí. Tak jako chlapi dole na Jižní Moravě, jeden izolátor malinký, nebo mě tady chybí klícka od pana Sapáka, který taky tímto zdravím celou rodinu Sapákovou, protože taky Vraťa Sapák jsme spolu několikrát prodiskutovali ty izolátory a oni vyrábí takový dřevěný latěčky a za z obou dvou stran zkrátka obyčejná mateří mřížka plastová z ještědu přicvaklá a v těchto izolátorech to mají, protože na té Jižní Moravě s bakfaskou i kraňkou, to je úplně jedno, byste s tou varoázou měli veliké problémy, kdybyste to na podzim nezaklíckovali. Že to kladení tam bude běžně velké. Víťa Marada, původně je to s takovýma ouškama dvěma a má se to přidělávat vlastně takhle do rámečku. Jo? To znamená vyřezat dílo a vložit tam, kde je poslední plod a zasadit nebo o tu horní loučku vyřezat prostě proužek v plástu. To se mě teda nechtělo, to jako určitě ne. Takže jsem přistoupil k tomu, že jsem tu klícku proděravěl, jak byl před chvílí v detailu z boku, jo, a tím pádem ji vkládám přímo mezi dva plásty,
Jo, tak jak jste je tam viděli, několik těch klicek, úplně stejně jako ty klipsové klicky, zkrátka vložím tam, kde končí plot na středovém plástu, kde končí plot, tak opravdu tady do té horní třetiny. A pokud je to plást, a to všecko si budeme ještě znovu ukazovat a znova budou k tomu videa, tak když je ten úl na studenou stavbu, jo, tak se to dává do takzvané první třetiny, jo, na ty plásty. Proto jich tam mám i méně, když jsou tady komorovačky, jo, z boku, pardon, takhle, z boku máte komorovačky, jo, tak vlastně se to dá a dává se ten izolátor někde zde, jo, protože tady ty včely většinou budou dělat ten chomáč, většinou budou vepředu, na studenou stavbu, na jednom nádstavku jsme znova, proč včelaři drtivá část Evropy na vysokých nádstavcích v plodištích, aby měli jedno celistvé plodiště, ve kterém se dají krásně ty matky zaelizolovat. Dostal jsem z prda loni na podzim od jednoho včelaře z Jižní Moravy, který zaklickoval, tuším, že 40, nepamatuju si přesně toto číslo, a ono 5-6 matek mu odešlo. Já jsem dostal kartáč jako blázen, až pak z něho vylezlo, že to zaklickoval ve dvou nástavkových čelstvech, tak to jsem smekl. Zaklickovat a až v listopadu vypouštět a zaklickovat a trefit de facto 90% klícek ve dvou nástavkových čelstvu, perfektní. Jo? Taky bych určitě se netrefil do všech. Ale tady musíme být zkrátka připraveni s tím zaklíckováním na příchod chladu a nebo včelstva do chomáče. Takže znova opakuji, navrch toho plodového věnečku do horní třetiny a přední třetiny. To je největší pravděpodobnost. Samozřejmě není to stoprocentní. Kdo chce začínat vůbec se všemi těmi třemi způsoby, které tady mám popsané, začínejte s tím podzimním. Začínejte s několika včelství. Jo, uvidíte, jak zdravotně a tak dál půjdete nahoru. Jo? A začínejte s těma klipsama, nebo tady s těma menšíma klíckama, můžou se i vyrobit, doufám, že příště už budeme mít i tu klícku od pana Sapáka, kterou jsem mohl skopírovat, mám od něho dovoleno a prezentuji to. Dělá se to cirka na těch 21 dní, kdy potom posléze máme včelstva 100% bez plodu. Na ty povídačky o tom, že máme vlhko v úle, že se tam ploduje, tak to jsem vám vylil na jaře x krmítek s vodou a matky byly v klíckách, neplodovalo se, takže takové ty bajky a o tom, že nenosí pil, když neplodují, to jsou taky takové jako pranostiky, pravděpodobnosti, ale 100% to není. My už potřebujeme s tou varvázou bojovat trošičku na úrovni, to znamená na těch 100%. Takže doporučuji v jednom nástavku a doporučuji jednoznačně na studenou stavbu. Na teplou stavbu jsem to letos zkoušel i u těch oddělků a tady mě hodně zařvalo, že pravá, levá, dopředu, dozadu, velice, velice, velice už nepřesné vlastně to najítí toho. Samozřejmě já jsem to měl až na zimu, na celou zimu, jo. Proto tam nastaly ty větší problémy. Ty problémy tam ještě v listopadu nebyly, protože v listopadu jsem si ho kontroloval, to zaklíckování. Ale zkrátka to podzimní klíckování s těma klipsama už v České republice na základě mých kurzů provádí, bych řekl, několik set včelařů. Za chvilku nás bude víc a víc a víc. Pokud se nám třeba nevrátí zase tady ty tuhé a dlouhé zimy, kde samozřejmě to klíckování už nebude třeba mít takovou váhu, ale na tu vitalitu včelstev a na to ostatní, o čem budeme povídat při zimním celorámkovým izolování matek, o kterém budu povídat. Takže tady si myslím, že jsme to zhrnuli všechno. Klícka se vždycky věsí na drátech, které zkrátka vysunujeme ven, stačí jenom rozevřít rozpirákem, všechno máte na YouTube, takže takhle, jakmile budu na podzim provádět to izolování, budu vám o tom hovořit, všímejte si, někdo hlásil, spousta z vás hlásila, půlce října, nemám už plod, mám tam poslední kolečko dobíhajícího, proto tam ty matky už od 10. září už nekladly, jsou velice logické úvahy, podívám se 20 dní zpátky a řeknu, tehdy kdybych zaklíckoval, tak už bych vlastně ani nezmenšil tu podzimní generaci. Jo? Druhou a třetí variantou podzimního klíckování jsou známí z mých kurzů
Jo, je vyřezání posledního plodu. Dobře, tak dejme tomu zkrátka, řekněme, vidličkou odstranění posledního plodu. Super, ty díry tam nedělejte do těch plastů, je to zbytečné. Ne poškrabání. Opravdu od vidličkou, odvíčkování, vybrání všech těch larviček na těch dvou, třech menších plástech. U nízkonádstavkářů lze podzimní klickování zcela bez problémů 10. 20. října nahradit tím, že ty dva, tři rámečky, které se mě nachází v tom 30-rámkovém nízkém nízkonádstavkovém úlu, tak tady, dejme tomu, jsou dva, tři rámečky s těmi posledními zbytky plodu, tak je vezmu a vyhodím. Toť vše. Vařáky běží na podzim, dám je do vařáku, že je na tom nízkém rámečku trošička zásob, nic se neděje. Jo? Takže to jsou ty další varianty, vlastně buď to ponechání těch plástů, protože zase u těch, kdo má veliký plásty, 39, 34, Bčka, 39, 30 a podobně, dadanťáci a tak dále, tak asi nebudou vyhazovat dva veliké plásty z těch 8 nebo 6, co tam máme. Jo, to asi nebudeme vyhazovat. Takže vidličkou, i tam, kde nenajdu matky, nenajdu 100% matek. Jo, jsou stanoviště, na každém stanovišti v úvozovkách 2, 3, 4 matky nenajdu. Jo, že dělám to rychle, uvidíte pak na podzim, tak je nenajdu, ale tím pádem si to značím a jdu tam a když fumiguju nebo vypouštím na podzim ty matky, no tak tam jdu a tou vidličkou to zkrátka vezmu, odvičkuju a tady na kurzu jste viděli, že v těch posledních kolečcích plodu je právě problém s těmi roztočí, problém s jejich kumulací a problém právě s těmi virózami, které nám z toho potom lezou. Jo? Takže podzimní klíckování, opakuji, nemusí se provádět jako takové, kdo se ho bojí. Jde o ten zásadní cíl a to je vědět, že 100% včelstev mám 100% bez plodu, mohu použít velice levné, lehké, stačí dvě zadýmení, nestačí jedno. Jo? To jedno zadýmení v současné době i bezplodných včelstev, podle mých zkušeností, a bylo jich asi, já nevím, 200-300, co jsem se díval, tak je účinnost řádově 90, 92, 93% u amitrázu. A těch zbylých znova, těch 8-10%, řádově míň jak 10%, se dobíjí tou druhou fumigací. Pokud jsou včelstva bez plodu. Neumím si, anebo já si to umím představit, samozřejmě tu účinnost, kterou tam máte, když tam ten plod máte. Tu už si dopočítejte sami prostřednictvím velikosti loňských ztrát, včelstev, letošní Šumava, letošní Zlínsko a podobně, kde ty ztráty jsou zase prostě v desítkách a desítkách procent. No a to je o tom, že jsme si tam asi nějaké roztočí nechali víc, než bylo zdrávo.